I na nepřízeň počasí jsem se vydala do lesa. Jo, na borůvky, no, dokud ještě jsou. Jenomže, hele, dneska teda fakt prší, jo, jenomže tady v lese neprší tolik, že jo. A navíc mám neprovokovou bundu, mám i kapuci, jo, takže jako mokrá nebudu, no, horší to bude s botama, protože nemám gumáky. No, tady vám ukážu takový hezký lesík, jo. A hele, a na ty borůvky, ono to jsou tady takové vždycky místa, jo. Teď je to tady zavadnulo takhle houbama, ale houby ještě fakt nerostou, čověče. No, nebo my jsme tady byli vlastně před chvílí, předevčírem nebo kdy. No a borůvky teda, borůvky byly, ale houby nebyly. No, tak nevíme. Hele, tady je normálně, podívej se na to, jo, borůvkový ráj, jo. Jenomže si myslím, že sem jako někdo chodí, jo. Kde podívej, vidíš to? Ty jsou borůvečky, jo. Tady. No jenomže to máš vždycky takový místečka, jo, pár keříků, který prostě jako nejsou to obraný, no, takže uvidíme, no, kolik toho nazbírám. Já mám s sebou dozu, ta má jakoby, kolik to má? Jako 1 kilo, jo, ale ono těch borůvek, když tam je, tak toho nebude tolik, asi 800 gramů třeba. No hele, a mám taky sebou jako gindarský rukavice, jo, protože jako já jsem měla minule úplně modrý ruce, no, takže to už jako nechci absolvovat, rozumíš, jo. No, takže jdu sbírat. No a protože se fakt moc rozpršelo, tak můj chlap nazbíral jednu skleničku malou, tu, co jsem si nazbírala já, minule, jsme tady byli poprvé. No a já mám, hele, půlku rozičky, no. Ale tak jako lepší než nic, že jo. No a chlap už sedí v autě, jo. A říkal, že si to mám sbírat teda sama, že když je tak hnusně. No což mě jako nevadí, že jo, jenomže... jo, no, tak já mám neprovokovou bundu a on se nepřipravil, no. On si teda vzal taky bundu, ale... jinčí než já, no. Hele, rukavice zasraný, ale bunda, hele, neprovoková, takže jako v pohodě. No, akorát vypadáme jak blbci teď. No to nevadí, takže jdeme domů, usušit se a teď se fakt rozpršelo. No a třeba zase zítra vyrazíme, no. Hele, dokud jsou, je to škoda to tady nechat, veď. Takže takhle. Vydali jsme se na houby i v Čechách, v českém lese, jenomže... čumím po houbách a nikdy nic teda, jo. A chci vám ukázat za mnou, jak vypadají ty lesy tady, jo. Hele, je to prostě bída, jedna velká katastrofa. Půlka lesa zbořenýho, stromy prostě zničené, jako, teda, že ono je to napadlo, ten jak se tomu nadává. Si nespomenu, že ten prostě je kůrovec, jo. Takže tady ty lesy teda vypadají úplně jakoby katastrofálně. Ale já doufám, že aspoň pár žibečků najdeme, no. Já bych jako chtěla moc, no. Tak uvidíme. Jdeme a sbíráme. Tady za mnou vám chci ukázat prostě tu buš, jo. Která tady takhle je prostě. Občas něco zeleného. Ale jinak jako teda mazec, jo. Jako pár houbiček jsme zatím našli. Vám ukážu můj úlovek. Toto máme, prosím, pěkně za... jo, teď jsme tady asi 4 hodinky, jo. Myslím, že tam něco vidíte. No a... no nic, no, tak jdeme hledat dál, protože když houby jsou, že jo, tak prostě... jenom bereš houby a jdeš, no. Ale chceme se jít podívat ještě na jiné místo, jo? Takže uvidíme, kolik toho tam najdeme. No a když jsme přešli do jiného jako úseku tohohle lesa, tak vám ukážu samozřejmě můj úlovek, protože do lesa se chodí houby sbírat. Takže to znamená, že přijdete na kraj lesa a jenom sbíráte, jo? Kde jsme byli předchozím, tam se teda moc nezbíralo, ale teď vám ukážu, hele. Jo, můj úlovek, hele. Plný košíček mám.
No a co sbírám, kdyby vás to zajímalo, že jo, já sbírám jenom tady tyhle ty hnědohlaví s takovým masíkem, jo. Tak tyhle ty houbičky, prosím, pěkně já sbírám. No. A takhle to tady máme. No a jedeme domů a uděláme si houbový řízky asi. No a já si udělám ještě takový dobrý steak na houbách a houbovou omáčku samozřejmě, no a bude toho zase žrádlo na 3 dny. Takže se mějte hezky a užívejte houbaření. Přátelé, a toto všechno se musí teď očistit, jo. Čili já vám teď ukážu moji baronku. A podívej se, ta houba je krásně velká, jenomže je červavá, rozumíš, jo? A ono občas je taky červavá jenom ta noha, jenomže tuhle ten je celý, rozumíš, no? Takže co z toho pak máš, jo? Máš 2 koše tady skoro plný a jako takhle to, no, když je takhle červavý, tak je to právě na prd, no. Takže to teď musím očistit a dáme to, zítra si s tou uděláme řízky, no. Řízky už jsem jednou dělala v nějakém videu, takže se pokusím dát odkaz na konci tohle videa na ty řízky. A ty řízky jsem dělala právě v Německu z německých houb, ale ono to je úplně jedno, viď. No, čištění houb mě teda moc jako nebere, no. Ale je to potřeba, viď. No. Takže tak je krásně. A podívej se, už je tam taky červová noha. Jo. No. To je fakt k nevíře, čověče. Tolik hůb, jo. A už je tam prostě tečka, hele. Ale někdy je opravdu jen ta noha červová, takže se to dá hezky jako vyčistit. A. No a dívej se. To je v čouru teda. Půlku takhle vyhážeš, no. A tak z těch kostiček si udělám, hele, steak. Totiž s houbovou omáčkou. To už mám nachystaný. A ten rest prostě uděláme nějakou omáčku, no. Maso na houbách, nebo já nevím. Jsme sice dělali, viď, ale to nevám. Houby jdou na jakýkoliv způsob. Jediný, co můj chlap teda nejí, je praženice. Jo, takže praženici prostě ne. Ale jinak uvidíme. No a takhle prostě očištěný houby dáme si na plíšek a potom si uděláme hezky řízečky.